pojďme na Thunderwave. Pro ty, kdo neví, jak fungují levely kouzel, nejsou stejný jako levely postav. Levely, které jsou napsané u kouzel, jsou jenom levely těch kouzel samotných. Samozřejmě, že čím vyšší level postavy, tím vyšší level kouzel, na který ta postava dosáhne, ale není to ten samý level. Thunderwave je prvolevelový kouzlo, mega si doporučuji ho vzít, ale je trošičku složitý, tak si ho teď rozebereme a ukážeme, v čem je ta jeho největší síla. Co je na něm totiž nejvíc matoucí, je ten range a target. Range je jako kdyby vzdálenost, target je cíl a obojí říká sám sebe v 15-feetový kostce. To kouzlo vlastně správně funguje tak, že vy si na tom, v tom prostoru vytvoříte 15-feetovou kostku a v té to kouzlo účinkuje. Klasický špatný pochopení tohohle toho kouzla je, že ta 15-feetová kostka je všude kolem vás, protože to kástíte za sebe. Range máte self, to znamená, že vlastně to vytvoří vlnu kolem vás do 15-feetový kostky. Tak to ale bohužel není. Bohudík. To kouzlo teda funguje tak, že kdokoliv je v týhletý 15-feetový kostce, ten si hází proti efektu toho kouzla. Pokud se mu ten hod nepodaří, tak dostane zranění a ještě ho to odhodí. Pokud se mu ten obraný hod podaří, tak ho to neodhodí a dostane jenom polovinu zranění, který by dostal normálně, což je 2d8, což je docela OK na prvolevelový kouzlo. Je to ale právě to odhození, který je hodně super. Není to totiž kouzlo, který funguje na jednoho člověka, ale na prostor. Dejme tomu, že se vrátíme do situace, kde Terka přišla do té místnosti a vidí tam tohohle toho strážního, jak je u kraje té platformy, té jako kdyby terasy, a pod ním je díra. Nechce na sebe upozornit a potřebuje ho schodit dolů. Takže se připlíží za něj a může použít tohleto kouzlo, Thunderwave. Udělá velkou ránu kolem sebe, on se hází proti tomu a ve chvíli, kdyby se mu ten obranej hod nepodařil, tak ho to odhodí 10 feetů, což znamená v tuhleto chvíli dolů z tohoto. Je to vlastně podobný jako to přetahování se o to pušování, ale ve chvíli, kdy jste kouzelník a nemáte sílu, tak je lepší prostě odhazovat kouzlama. Velká výhoda toho je, že to je celá ta velká 15-feetová kostka, takže kdyby tam stály 4 lidi vedle sebe a vešli se do těch, nebo takhle 3 lidi vedle sebe, aby se po 5 feetech vešli do těch 15, tak je to schodí všechny. Co se týče toho kástění prostorového, normální, jakoby běžná představa, kterou já jsem taky měl dlouho a viděl jsem ji u spousty lidí, je, že to jde přímo ze zesílatele do všech stran. Ten range self sice říká, že to jde ze zesílatele, není to ale 15 feetů kolem vás. Vy si těch 15 feetů můžete dát jakkoliv. To znamená, může to být 15 feetů ode mě dopředu, 15 feetů ode mě dozadu. Nejenom jakoby 7 tam a 7 tam. A můžete si to vlastně postavit jakkoliv. Takže když, což nezní jako velká výhoda, představte si ale, že před sebou máte hromadu nepřátel, za sebou máte celou svoji partu. Ve chvíli, kdyby to bylo jakože všude kolem sebe, tak tím automaticky trefíte i všechny, kdo jsou za váma. A tohle kouzlo vám nedovolí si vybrat, koho tím netrefíte. Mm-hmm. Trefíte všechny, kdo jsou v tom obsahu toho kouzla. To, že si ale můžete těch 15 feetů posunout kamkoliv chcete, s jedinou podmínkou, že vy budete alespoň v jednom rohu nebo na některý stěně těchhletěch 15 feetů, je obrovská výhoda, protože tím pádem můžete pušnout od sebe, pušnout nad stranu, pušnout nad sebe třeba, nebo můžete prostě pod sebe třeba, stojíte na mříži, pod kterou je několik lidí, a vy je přimáčknete tímhletím k zemi třeba, nebo takhle. Takže je to kouzlo, který může poskytnout hrozně velkou výhodu při vytváření výhodných pozic při soubojích, dává damage, je to prvolevelový kouzlo, takže k němu má přístup skoro každej, můžou se ho vzít bardi, druidi, sorcereři a wizardi, moc doporučuju, 2d8 je taky docela dobrý damage. Takže to je Thunderwave.